tady hodně, no, fucking... My si přijmeme na Sword of Super Earth, jsme pořádně. Tam Emperor of Equality. Emperor of Big Booty Bitches, jdeme na to. Of Emperor of Fucking Destruction. Máme civiky, to... Ty jsi zabila? Oh, shizzle. 20 sekund. No, nestihnu doběhnout, co se stane? Chtěl jsem to. Civíky, oj, tak to jsme skončili takzvaně. Jdej ready, ale. Oh no. Ne. Kam jsi nás dropl? Přímo do boje. Super. Escort facility staff safely evacuation. OK, no. Jako... Borci se nám ukážou nebo ne? To jumpování, ale funny, ten dolphin dive. Už jsou další. Vyplo teď. A tady. Tady jsou. Interact, tady jsou. Tady taky. Dobré, a ka... Oh fuck, a oni běží přímo k ním teď. Dobré? Fuck, jen se Star Wars tady přijeli, roboti. Jo. Hádám, že ti civilisti byli zmurdováni teď. Bobby šmurdo. Bobby šmurdování? Jo, všichni jsou mrtví. Já jsem ho zabil teď. Super. No mi byl do Ale přišel jsem o kredity. No super, a teď co mám dělat? Teď mi byl do toho. Další dropshipa, super. Počkej, oni jsou fakt všichni dead? Ne. No jako ty, co jsme se snažili. Další. No a kam oni jdou jako? Kam běží? Tak to kryj hlavně. Tak když mi někdo střelí dozad. Sorry. Kam, kde jsou? Tady. Dostávaj, co tu robí? A, dobré? Co to je? Proč mám blurnutou vision? Ono tady zabíjí. Dobré? Hodil granát. Super. Tenhle typeček narazil tady o tu stěnu a umřel. Až se staknutí tady ti. Já nevím. Mám popravit? Ne, kredity minus. Dobrá, ale toto bylo actually nejvíc funny. Jak to vybuchlo a borec odletěl a umřel. Tak oni co jste nedat jako, dívej se. Asi jo. Kačem pryč. Vyplo mi. Vyplo mi. To jsem ztratil svoji zbraň? Ne, nestratil. Dobré, kolik jich tady je? Dobré, to nemá jako šanci ve dvou tady toto? No to jako ne, no. Na to budem potřebovat dalšího osvobovače. Jmenuje se Denner. Tady na tuhle misi. Mám antitank. Super, dado. Sej dada. jako... No fakt je nemá cenu ani, ne? Mi tak trošku přijde. Au. Mhm. Ještě 10 minut na to máme. Mhm. Dobré, co to je? Co je za čonkra? Konkurs. Mám ho, musíš mu zadat do té baterky střílet. No a tak toto jako nemá cenu vůbec. No ale dvou nedáme jako ani kdybychom chtěli. Jako vůbec toto? Všichni civici mrtví. A já jsem dodal ty miny, že? Tak oni se jich dotknou, jsou dead. No a hlavně nevím, kam oni jako jdou, oni někde došli a co tam jako dělají. Tak já zapnu další. No oni běží fucking do těch tvojich min, no. Tak to je super. To je super. Kámo, mrtvý, jeden. O ti dva začali hořet. Oni umřeli všichni. Dobré, vypnout restart.
Dobré? Ty jsi mě popravil? Nepopravil. No tak já jsem umřel na něco. Asi na tvoji minu. No, co děláš? Jo, jako ty rescue civilians to nemohu podle mě cenu vůbec zapínat? Vůbec rozhodně ne. No to ne, ty mi se s těmi civilistama to nezapíne ani. Klasik. To je mega. Hejom. No imagine, že umřeš při hraní Overwatch 2. Unlucky, před náma hned. Počkej, já se budu hodit. Dobré, ten můj pod tu zničil všechno. Ode mě si můžeš brát ty, jo? Amíčko. Dobré, to co jsi zničil ten barák celý? Jo. Dobře, no. Tady ti roboti jsou unlucky, že dostanou hned jedničku. Ojoj. To střílela obří náboje, to je jako... Tady ti štípou trochu, musíš zabít toho drivera. Máme ho. Proč si to nemůžu vzít, já to bylo actually fun. Kdybys to mohl řídit. Letí tu... Jak to by bylo? Co tu máme dělat? Tower relocate, no však to je tady. Jdeme... Dobré. Tak ti civici nestali moc, když nám to... fucking... Dalo hned 200 pade. Tak tady doleva jdem na to? No to je extrakt. Musíme. To není. Ne, to musíme, to jsou ty launch codes. Já tam hodím zapalné minim. Počkej, tak já si vytáhnu... Ne, nehodím, fuck it. Airstrike si vezmu rovnou. Tady je jeden typek, mu fuknu pistolou. Dostal jedničku. Dostal jedničku. Dostal jedničku. Okay. Skoro. Dion se nehybe. To je damas. Bye. Ta hra má strašně prostě hezkou tu grafiku, ten vibe, to je prostě insane. Jak ty tracery tady, to vypadá fucking sick. Jo, přesně. Posily, super. Počkej, tak já přebiju rychle. Jak ty tracery tady a hlavně prostě jak to vypadá hezky a jede to úplně dobře, to nechápu. Mrtvý prostě. Škorpiona. Škorpíka jednoho. Input, launch code. 7687. Je to musíš manuálně, 5, uha, 8, 7, ještě tam je sedmička na konci. Aha, vidíš. Musíme otevřít ty heče nějak, manuely, jo. Manuálně to musíš otevřít, ještě dva to zvládneš, nikdo není teď. Kdo to jde tu a nikdo to nechodí. No je to prostě jede no, trvá to dlouho jak sip. A tam jsou, tam vepředu. Voice liney jsou funny. Jo, yes, jsou. Average Texas voice line. No jsou bugnutí, ne? Tam vepředu. Jo, zdá se mi, že jo. Už jdou. No to jsou actually zajímavé ty minihry, jakože dobře udělané. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Salutuju tomu. To letí, ale tady za nás. Nevím, já chci vidět, jak to vybuchne. Ta šipa tady? No, šizl. A je airstrike. Ten vybuch? To byl prostě atomovka, no? Je. Dobře, no. Liberated, takzvaně. OK, tvoje turetka MVP. To tady sundala sama. To jsou supplies. Šmajs. Dobré, můžeš dělat kickflip ve vzduchu. Jak? WTF, jak to děláš? No se doma otočíš. Jako doprava. O 360 stupňů se otoč jako normálně. No takhle. No ček svůj min. Au! Amo. To fucking nešlo healnout. Nešlo jílno. Blbosti, tak to opadá. Dobré, po atomovce je úplně jináčí počasí. Tady tak skrč dolů. To bylo actually sick, ale ta atomovka. On je dovnitř někam. Jsi to řekl, no. Dobré, zjistím no, to tím dopadem. Vidíš, máš to. To bylo v plánu. To bylo v plánu, trust. Jde po nás. Dobré. Vyhybaj se. Klíčkuj.
Tak kápě se mi strašně moc líbí, jak to prostě neklipuje. Jo. Dobré, on má RPGčko. Další antitanku. Yes. Tady před náma outpost, zahodu zničit ještě. Oni hodí airstrike? Jak to z té lodi nad náma lítá, to je sick. Tohle to LMGčko je strašně dobré. To skropili. Dělej! Uha. Jo, vzácný achievement. Nice, to byla dobrá mise, to mi bavilo. S tím nukem, jak tam armneš, to je nice.